Nazdárek lidičky, já vás vítám u novýho videa a dneska tady máme tak trochu šílenost, protože po sasce přichází i korunka s losem za pěti kilčo a ten se jmenuje 50 krát více, tak jsem neodolal a hnedka jsem vzal 10 kousků na koštovačku, takže tady máme 10 losů za pěti kilčo, aka losy za pěti káčko jednoho Tomáše Garika Masarika a my se jdeme podívat jak to tady na těch černých karticích léta. Tak a jdeme na to prvního černocha, tady máme s číslem 19, já jsem bral dneska úplně random numera, vytahal jsem je z balíčka, jak mě to přišlo pod ruku, tak se na to jdeme podívat, jak šťastnou jsem jí měl, no já se obávám, že jako vždy asi nic moc, ale to vůbec nevadí, jdem se na to podívat. Takže první 50 krát více s číslem 19, pojď mi šle, tak, 46, 12, 29, 31, 43, jdeme to tady zvíceovat. Tak, pojď, 35, tak, tu opravdu nechci teda. 11, tečka, hmm, tak to je o 1, klasická, 59, no tak, 59, jo, tady jsou numera až takhle do šílenosti. 13, o 1, škodíca, 17, není tam, bohužel, 49, tak, ta tam taky není, 18, tečka, nic, bohužel. 44, o jeden, jasné. Aha, 58, ne. 48, tak to už je blíž, ale pořád o dva, 19, není tam. 54, taky nic. 22, bohužel. 42, tak to už je o jeden grázle. 41, no tak to je o jeden z druhé strany, super. 38, to teda bohužel. 34, tak ta tam taky není.

28, o jeden, 56, není tam, 57, taky ne, a 36, už vůbec ne. Takže s čísla nám bohužel nedopadlo teda nic, koukneme ještě na násobky, číslo 5 krát máme 23, a 23, máme 22, a 24, no ale 23 teda fakt ne, číslo 10 krát máme číslo 30, a číslo 30 tady opravdu teda nevidím. Projedeme, ne, bohužel nic teda. A potom tady máme 20 krát a to je číslo 45 sakramensky. Tak o 45, -ko. se štu. E, 44, ne, bohužel 44, ale 45 nemáme a 50 krát numero je 51, nějaké 50 tady byly, ale 52, hm, škoda. 1, Bohužel 51 teda nemáme taky, takže ani z násobku nic, jdeme se podívat ještě tady na diamantoše, tady hledáme zlatou cihličku a jestli ji najdeme, tak tam máme výhru, máme tady truhlu, křišťál, měšec, náhrdelník a safe. Takže bohužel první 50 krát více a hnedka 50 prdů do kapsíce, jdeme dál. Další má číslo 18, takže o jedno numero níže, tak uvidíme, jestli to nebude lepšejší. Jdeme se na to podívat. Tak, 23, 49, 57, 22, 28 jsou numera, která tady budeme vyhledávat. Tak, pojď draku, to jsem teda zvědavej. 30, ne, o 2. 34, není tam. 51, bohužel. 42, taky nic. 17. Tečka? ne. 15. Tečka? taky ne, sakramensky. 44. O, tak to tam taky není. 14. Tečka? bohužel. 53. ne. 25. tak to je vodva. 55. tak to je taky vodva, sakramensky. 18. není tam. 19. taky ne. 37. bohužel. 27.

21. Vojen. Sakra 24. Tak to je taky vojen, super. 43. Bohužel. 31. Není tam. A 35. A tu teda taky nemáme, bohužel. Takže znuber nic. Jdeme se podívat ještě na násobky násobkovité. Jestli se na nás náhodou neusměješ Tigro. Tak pojď. Číslo krát 5. Máme teda 59 a 59 tady teda nemáme, bohužel, takže další je 10x numero a to je 47, tak po 47 Není tady, je tady 48 klasicky, jasné, jasné, takže bohužel 10x taky nic, koukneme na 20x a to je číslo 46, tak po 46, -ko. Lalalalalalalalalalalalalala... 44, no takže nic sakramensky, škodíca škodícovitá, <kým> koukneme ještě na 50 krát číslo a to je číslo 32, tady máme 31 hnedka koukám, takže to asi úplně nedopadne a není tady, takže bohužel teda ani násobky nás tady nezachránili a jdem se podívat ještě tady na diamantuše, jestli nenajdeme zlatou cihlicu. A tady máme prsten, křišťál, safe, peněženku a nuget. Takže dvalo si po sobě číslo 18, číslo 19, 2x500 fánu nevadí, jdem se podívat na další. A to bude číslo 25, takže 5 a 2, prostřední sandič z balíčku, protože jsou po 50, takže balíček vyjde na 25 káček. <laughs> to jsem se úplně neodhodlal, tak jdeme se podívat na další 25, doufám, že už tady něco konečně objevíme. Tak, 43, 41, 37, 25 a 46, tady jdeme vyhledávat, pojď, pojď už něco, 16, tak, tato teda fakt není, 26, po jeden, to si děláš srandu,

58, bohužel 14, <kly> taky ne 22, bohužel 28, tak to už vůbec ne 35, oh, tak to je o 2 23, tak to je taky o 2 29, tak to je bohužel 47, tak to nemáme, to je o 1 teda 40, tak to je taky o 1 38, tak to je opět o 1 42, no to máme další o 1 44 další o jeden, no tak to je jízda teda. 13, nic. 55, taky nic. 11, taky nic. A 57, taky nic, no tak to je šílenost, pane bože. Koukneme ještě na násobky, takže číslo krát 5 máme číslo 48 a takové to numero. Takové to numero tady opravdu nemáme, teda klasicky jak jinak, že? Grázlice 1. Tak krát 10 máme 18 a máme tady 17. Koukám. Lalalala, ale 18, teda fakt ne. Tak číslo 20x máme číslo 56. Tady je netka 57 a 55, takže mi je jasné, že nic. 56, jasné. Kouglovačka. A 50 krát máme číslo 33, a to tady myslím nebylo. 33. 33, 33, 33, ne, bohužel, takže zase nic sakramensky, žádné numero se na nás neusmálo, a pojď aspoň ty diamante, panenko Maria, peněženka, klíč, hrad, mince a prsten, no tak to je šílenost, takže třetí losandič za pěti bábu a třetí prdý do kapsice, jdeme dál. A další bude 30 Tak se jdeme podívat, jestli na tom bude lépe, jestli konečně něco, panebože tady najdeme. Doufám, že aspoň jednu vratku, když to vidím dneska, Panenko komarí. A to je zase podvodný karticový losandič, toto je. Tak 34, 42, 26, 30 a 53 tady jdeme vyhledávat. Tak pojď už něco, pane 40 47 nechci. 11, taky ne. 14, 59, to taky nemám. 41, tak to je o jeden, jasné. 38, bohužel. 45, není tam. 23, taky nic. 33, no, tak ty jsi měla být na minulém losandiči, to bylo krát 50. A tady tu máme klasicky o jeden, že jo, jak jinak. 58, není tam. 40, o 2, 21, bohužel. 27, o 1, 32,

Ne. 51, taky ne. 18, bohužel. 55, o vodva. 16, taky ne. A 37, to tam taky není. No tak, to je jízda teda. Tomu říkám jízda korunko. Jdeme se podívat ještě na násobečky, jestli náhodou jako nám tady nějaký třeba nevletne, že? Asi úplně ne, ale jdeme se na to podívat. 19.

Aha, takže nic, bohužel teda a číslo 50 krát, to je teda číslo 12. A číslo 12, tady teda, pa, pa, pa. Hmm, Není, jasná, jedenáctka. Jak jinak sakramenský, jak jinak. Takže bohužel další nic, teda jdeme se podívat ještě na diamanty. To je hit paráda teda. Jen těch si rukou koupit znovu a deset, aspoň. No jasné, a tady taky vůbec nic. <laughs> Takže bohužel, bohužel teda čtvrté loď řadě a čtvrté nic v kapsici, jdeme dál. Další má číslo 16, tak se jdeme podívat, jestli, jestli konečně něco, pane že tady vynalezneme. Vý, a boď. <laughs> tak, 36, 38, 52, 14 a 40. Chceme objevit aspoň něco z toho. 19, nechci.

56 nic, 16 vodva, 2, 58 nic, 31 nic a 45 a to je taky nic, palenko Maria, tak to je totální šílenost teda, to je totální pětistovková šílenost, no jdem se podívat na násobky, jestli náhodou tady máme číslo 32 a číslo 32, tady máme 33, jasné, a 31. Aha, aha, to je mi náhodička. Tak, 10x máme 39. 39, 39, 39, 39, 39, Taky nic. Potom tady máme číslo krát 20 a to je číslo 55. A 55 ků. Tady 56, jasné. Aha, 54. Mhm, uh mhm, -huh, mhm. Uh -huh, uh -huh. Náhodička. Tak, a číslo 50 krát máme 50 jedničku a 50 jednička tady je. nečekaně není. Nečekaně není. Takže to máme pátý los panenko Maria v řadě 2500 v Anusu a nepotkali jsme ani hloupou vratku zatím. Koukneme ještě na diamanty, jestli náhodou tady cihlicu nenajdeme. A samozřejmě nic, takže pátý los panenko Maria, páté nic, to je úplně odpad. To je úplně strašné toto na to, že to stojí 500 teda, ale dobrá no, jdeme dál. Další má teda 35 číslo na to, že to je všechno z jednoho balíčku, tak to je teda opravdu masa králica. Jdeme se na to podívat. Tak, 13, 55, 38, 53 a 59 tady jdeme hledat, tak po 13, pane bože, už to tady zachrání dneska. 26, nic. 36, bodova, 37 vojen, 27 nic, 24 taky nic, 11 vo 2, 40 bohužel, 16 nic, 46 nic, 34 taky ne, 56 bohužel vojen, bo 31 nic, 14 vojen, parádíčka, 23 nic, 22 nic, 48 nic, 47 taky nic, 15 vo 2, 32 nic, 12 vo 1, 58 vo 1, 41 nic, 18 taky nic, 39 vo 1 jasný, 28 nic, 30 nic, 29 nic, 25 taky nic, 35, taky nic. A 43, vůbec nic, panenko Maria, to je totální šílenost. Totální, číslo krát 5 máme, 44. Ach jo, 44. Ty už normálně nevědí, jak z těch lidí tahat peníze, to je masakr tohle. 42. 42, 42, 42, jasné, nečekaně nic, máme 41, 43, bo jeden, že? Bo jeden. Tak, o 19, aha, 18, a ještě 17 bychom mohli mít, nebo 20, nemáme, ale 19 aky nemáme. Klasička akrát 50 máme číslo, teda 54 a 54, tady bude aspoň dvakrát. Aspoň dvakrát, že jo? Jasné, jasné, je tady čtyřikrát. Takže další nic, pane bože, po šesté. Jdeme kouknout ještě na diamanty teda. A tady už snad ani nikdy nic nebude. Šest losů, pane bože, každý třetí má být výherní a šest losů teda. To no, jsem měl buď to extrémně nešťastnou ruku, anebo to je extrémní nesmysl. A já si myslím, že spíš to druhé, no ale nevadí, no dobré. Tak tady máme teda kolikátej, sedmý, šestý los. 6. v řadě, takže 3000 fánusů a ani jsme neviděli, jak vypadá výhra. Nevadí, no, jdeme dál. Tak, další Superman teda od korunky má číslo 38, tak se na něj jdeme podívat. To člověka baví tady dát pěti talíř, ještě se tady s tím dělat ty krásy, aby tam nebylo fakt vůbec nic, ani jakože vratka, to je masakr, ty na se za 500. Já na těch perlách tam létalo aspoň dvě kilo čas zpátky, ale tady absolutně nic a ještě k tomu šeslo jsou v řadě, no to je masakr teda. Masakr, jdeme na další, 31, 40, 49, 23 až 23, 25 a 23, ta pojďte do mě, číslice jedny, 36 nic,

45. vůbec nic, 12. vůbec nic, 17. vůbec nic a 56. opět nic. Takže to máme 7. nic. Jdeme se podívat na násobky, to je 54. je krád máme tady 55 a 53. Jasné, nečekané. Tak, jdeme se podívat na číslo krádese, to máme tady 18. A jasné, 19, náhodíčka, náhodička. tom tady máme 20 krát to je číslo 32, a 33, jasné, to je mi náhodíčka, a 32 nic, a číslo 50 krát máme číslo 57 a číslo 57. 57, 57, 57, 57, 57, tady není. Takže to je další nic do kapsice, jdeme se podívat teda ještě, jestli náhodou tady tu cihlicu nenajdem. Tak to je masakr, tak to je masakr lidičky, tomu říkám teda solidní jízda, jdeme dál. Tak další super výherní los, tady má číslo teda 43, tak se jdeme podívat na to kolik, kolik prdů nám tady vysolí. A abych řekl, že všechny prdy, co má, 50 prdů. Tak, 36, 26, 42, 32, 44. Tak jdeme zkusit o jeden trefit zase. Tak, nic, nic, 49, nic, 16, taky nic, 39, taky nic, 37, o jasné, 47, nic, 57, nic, 11, nic, 59, nic,

24 vodva, 34 vodva, z obou stran ještě k tomu, 53 nic, 18 nic, 58 nic, 13 nic, 22 nic a 56 nic, ach jo, ach jo, to je šílenost, to je šílenost, to je slabý slovo, nejvo, proti tomu. Tak, 29. Jasné, vo 1. aha, aha. To jsem na pětý úplně. Mm, jasné, nečekaně nic, 23. Mhm, mhm, mm, mm, pojď k tátovi. Jasné, 22, 24, šiš, to je mi hodíčka, že to je takhle vo jeden z obou stran zase. 38. Aha, aha. Už ho tady vidím jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, samozřejmě dvakrát o jeden. Super, 48. No tady bude aspoň 10 krát teďka. Mm -hmm. Jasné, takže to tady opět nemáme. Takže další, další nesmysl do sbírky, pane bože, ještě kouknu na ty diamanty. Proklete. To je teda masakr. To jsem čekal, že aspoň něco tady uvidím, ale že tohle tolik losů v řadě. Tak to je šílenost, jdeme se podívat na další, ten má teda je předposlední a je to dnešní předposlední los a celkový předposlední los balíčku, protože má číslo 49 a v balíčku jich je teda 50, tak se jdeme podívat na předposledního, jak na tom je teda... Tak, 58, 59, 21, 42, 24, tak po 4 a 2, co už konečně dneska. To je jinak úplně totální šílenost teda. Jdeme na to. 31 nic. 11, nic. 44, bo 2. 48, nic. 41, bo 1. 56, bo 2. 52, nic. 35, nic. 12, nic. 16, bohužel, 27, není tam, 25, o 1, 40, nic, 55, nic, 19, ne, 29, ne, 18, nic, 37, bohužel, 33, nic, 49, nic, Ach, jo, 36, nic, 51, nic, 45, zase nic, 14, ne, 46, taky ne, 17, nic, 47, nic, 30, nic, 39, bohužel, a 53, nečekaně nic. Tak to je úplný nesmysl, ale totálně vystřelený nesmysl teda. Pětkrát číslo je 28. Hmm. tady nemáme samozřejmě o že? 15. Taky nic. 20 krát máme 54 číslo. Jasné, samozřejmě o jeden, jak jinak. A nesmysl 50 krát máme. 22, to tady samozřejmě není, takže další nic, deváté nic v řadě, pane bože, totální nesmysl tady ten los, to už v životě nevezmu to jako je opravdu nesmyslnost, takže jasné, opět ani cihla, takže devátý los za 504,5 a půl tisíce, pane bože pryč, a neviděli jsme ani hloupou vratku, tak to je totální nesmysl, za mě teda. A poslední nesmysl má číslo 24, tak doufám, že se podíváme aspoň na 24, jak vypadá jedna hloupá vratka, pane bože, tady na tom lose. Tak, 40, 55, 34, 59 a 13. Mám moc číslo 24, mám tam číslo 13. Jestli teďka už nic, tak to už prostě, to už nic, to už nic. Tak, jdeme na to. 28, nic, 41, nic, 54, zase o jeden všechno bude. Ach jo, jasné, 12 o 1, 35 o 1. 19 nic, 11. odva, 45. nic, 39. taky nic, 33. vojen, 36. nic, 48. nic, 15. vůbec, 25. ne, 14. ne, 46. ne, 42. ne, 21. nic, 23. nic, 26. nic, 53. aso. Ach jo, tak to je šílený. To je fakt šílený. To už ani nemám co říct normálně. 10 losů za 500 a 10 krát absolutní nic, jakože cože. Jasný, no to máme los 24, ale číslo tady fakt nebylo 32. 32 nečekaně o 1, jasné, super, máme 31 33, paráda, 51, nic, a číslo 50, krát máme 49, a to tady taky není, takže se podíváme ještě na tady ten nesmysl, jasné, a tady nemáme vůbec nic, takže... Dobré. Tak teda dneska takhle, no, mohli jste se podívat, jak tady ten nesmysl černý od korunky vypadá, korunko jako big up, takovýhle okrádací systém jsem ještě neviděl teda, losy za 500, aby na 10 losech z balíčku nebylo vůbec nic, to je teda masakr. Totální masakr, takže 10 losů za 500, celkem za 5000 losy, ani na jednom, ani vratka, ani dvoustovka, vůbec nic teda. Aspoň jste se mohli podívat, jak losandič vypadá, jak to krásně vokráda. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, přihlašte si odběrat, ať vám neutečou další šílenosti z tohoto kanálu. Já se na vás budu těšit zase příště, u dalšího videa, na dalším streamu. Zatím se mějte krásně a čágo!